17. A jelikož se to rovná, tak tady musí být taky 17. A my nevíme, kolik je krychlu. A musíme si domyslet, kolik je krychle. Jako kolik... Chyba jim jsme stejnou hodnotu. Takže třeba krychle bude 5. Jo, no. Jo, krychle bude 5. A máš 3x5, což je 17. Já na to jdu třeba tak, že si vezmu 17 a tady mám 2 a dám si 17 minus 2 se rovná 15. Potom si rozdělím 15 na 3, protože tady vidím 3 krychle. A 15 děleno 3 je 5. A potom už si dopočítám, že 5 krát 3 je 15 plus 2 je 2. Jo, já to už tak jenom jako, že